naše společnost před 2 lety procházela fúzí a vzhledem k tomu, že 2 společnosti, které se navzájem spojovaly, sídlily každá na jiné adrese, tak před námi stál úkol propojit je. Společnost Colonnade nás oslovila s žádostí o vytvoření nových kanceláří pro větší počet zaměstnanců, do něž jsme měli zakomponovat větší počet úložných prostor a také oddychovou zónu a vytvořit tak zároveň moderní a inspirativní kanceláře. Colonnade je velice inovativní společností, což jsme se snažili propsat i do návrhu. Snažili jsme se vytvořit unikátní kanceláře, které budou něčím odlišné. A tak se v myslích architektů Capexusu zrodila idea rozvolněných organických vln. Určitě jsme chtěli kombinaci prostředí, kde je možno za A pracovat v týmech, za B mít dostatek prostor k soukromí, protože spousta naší práce vyžaduje soustředění se, pracujeme s čísly, jsme pojišťovna, pracujeme s citlivými daty. Například finanční oddělení si přálo zůstat v klidnější části prostoru, mít uzamykatelnou kancelář s větším množstvím uložných prostor a být poblíž oddělení právního. Vzhledem k tomu, že klient pracuje převážně na konceptu open space, bylo potřeba do prostoru implementovat větší množství akusticky pohltivých prvků a materiálů, ať už v podobě akustických panelů či čelouněného nábytku. Zároveň bylo potřeba oddělit manažerské kanceláře, ale pro zachování transparentnosti a spojitosti celého prostoru jsme manažerské kanceláře oddělovali pouze skleněnými příčkami. Chtěli jsme právě navázat na to, že jsme kolektiv relativně jakoby uvolněný, veselý a mladý, jsme si řekli, co bychom vymysleli, protože jsme nechtěli už mít další tuctovou zasedací místnost Praha, Bratislava, Brno, Ostrava, Varšava. A tehdy nás napadlo, že zkusit využít některé z poprokových hvězd z Kanady. Mohu vám říct, že máme odezvu neuvěřitelnou. Ten prostor se velmi líbí a s tou výslednou prací jsme velmi spokojeni.